trochu na mnie. Dobra. Počkej. Už máš tu závěrku? Ne. Ať mi kámen nějaký nezabije, víš jak zahrabeš. Ať se nepřebudíš, cuvni. Tam máš redukovanou jedničku? To musí vyjet, kurva. No, tak. Tak. No. Co? Je to před chvílou. Tak počkej, teď pomalu. Jo. A pak už si najíždí jakoby tak, ať se nepřevrátíš, bo ten břeh tu ujíždí, jo. Už toč, toč už. Tak, no. Tak. Dobré, rovnej. A zpátky. Hop, dopředu.